Takže čau lidi, jsme zase zpátky. Jo, bohužel. A já natáčet nový. A ví co? Co? Klíno. A tady dáme... Čekat. Bacha. Tak, a teď mi tam pust. Tady to? Jo. Jo, tak jo. Taky tam pust. Čuhni se tohle. A já na chvíli odejdu. Jasan. Takže konečně tu sedím. A tak jdem na to. Jdem od začátku, že ano, trochu se to laguje ze začátku, když se to načte. Hele, krávy, už se rovnou dáme k sváče, ne? Už to se laguje, pane bože. Co to je to? Pojď sem, krávo, pojď sem, krávo. Já ti kopu do prdele. Pojď sem, krávo. Já tě nakopu do rytě. To víte, takhle to vypadá, když vaše klečka hraje. Mě to baví. Sem mu tě kouší, ty krávo blbá. Pojď sem, kam? No, spes, to je jako. Jedno maso, to jsi mi toho dala, krávo blbá. A jde píp. Jako píp. Jako píp. Jo, přesně píp. Takže potřebujeme dřevo na začátku. Hodně dřeva. Mám pěkný okétko. Dej můj kep. To víš. Mám novýho. A já vím, že bys ho taky a to přejte Kalečkovi k svátku. Jo, mám dneska svátek, dámy a pánové. Což nikoho nemusí zajímat, protože jsem Václav. Tak co bychom teď řekli? Hraju na easy, hned ze začátku. Což je pro mě trochu divný. Já jsem na easy takhle ze začátku nehrál. Vždycky jsem hrál na easy. To mě docela začíná srát. No nic, takže jdu najít nějaký hezký místečko na bydlení. No super, tady ne. Je tady ne. No. Máte tebe speciální dárek. Jaký? Musíš se koukat jakým. Takže, co bychom... Kde bychom se usadili? Jsou tu samý jeskyně. Já vím, umím vygenerovat dobře mapy. Taky jsem si, protože tady není to... Vezmu si rovnou písek. Písko? Sandstone. Myslím, že bude stačit. Tak. Teďka tady usadíme na stůl. A já budu dát místo na bydlení, protože tady se mi to nelíbí. Víš, co mě vadí? Já si sednu. Víš, co mě vadí v těch nových tady to zelený na tom roste, na tom stromě. To je úplně hnusný. To nevíš, že se z toho dá něco udělat. A co? Když se to nedá rozbít. Musíš mít na to speciální. Nůžky. No, třeba. Ale když na to použiješ, nevím teďka co, Hele, bambus. tak můžeš si z toho udělat normálně hulení. Hůlení, jakože bude mít příkovou pěl. No. Plus je. Dámy a pánové, někdy se spolu zmluvíme. Co se budu těšit, protože to jsem ještě nevěděl, to jsem... Hele, tady se usadíme, super. Našli jsme si místečko tady u vodičky. To víte, Poslední se. tohle je amatér Domeček. v kouření. Neumí. Já. No. Já? Já. Davide. No. Klídek, jo? Klídek. Znáš mě. Jo, znám. Neumíš vůbec kouřit. Ani ptáky. No právě. To ani nechci umět. Já taky ne. Ale divačky možná, že jo. Takže napište nám do komentů, co si o tom myslíte.
Ty jsi debil. Ten Ne, my jsme hodní. hodní v některých částích. Ještě bych chodila za divačky. Nebo by si to taky užívali. Možná teda. Je, hele, jeskyně. A já bych si typnul, že na to se dívají jenom diváci. Super, mám domek. Tady obydlovat nebudu, posledím si svůj dřeva. Tam budu Nekecej. mít, tady budu mít doly, jo, dámy a pánové. Takže trošku. Tak, to by mělo stačit, tak. Bacha, vole, cigáni. To prdele, zase čor, jo. Sorry, to byl asi můj děda. Ty vole, bacha, čonka. Víte, co se nám stalo? Jednou. Takhle jdeme a na Davida volají holky, ať tam jde. A, Tím. no, tak on tam šel a já jdu a na mě volají cigáni. Vašku, pojď sem! Já jsem z toho úplně nemá. Takže na něj holky, na mě cigáni, super. Potom se to otočilo. No, protože mám pomalu samý kámoše cigny, víš, ale jako, oni jsou dobrý kluci. Jako Super. jsou. A nejlepší, co jsem kdy potkal prostě kámoše, tak je to jako Rom a jmenuje se Čonka. Já myslím, že Kováč. Pavel Čonka, to je úplně superový kámoš. A nikdy mě nezradí. Jo, jako s tímhletím, ojo, to je tu Tretute, ten mina, Jana, Brandy Forest. Z toho jsme úplně spali, ale já on to říkal furt dokola. My jsme to prostě opakovali a on už chytil nerva z toho pak. Tak trošku. Já se to naučil jako první, potom jsem je to naučil. No, tak tady si uděláme hezky dveře, nebudu dveře, tady budou dveře. Dámy a pánové, tady nebudu dveře. Zkusíme tady. Dámy a pánové, tady budou dveře. Hej Čonka, řeknu ti tohle, ty se na to dívaj, jsi slavnej. Jo, a kdybys nevěděl, kdo tě proslavil, tak to byl Vašek Karička, jo? Ty vole, ten to fakt nebude vědět. No, on je tak blbej, že je prostě blbej. On je tak blbý, až to bolí. Ty seš tak blbej, až to bolí. Takhle se dělá krev. Ty mě normálně svou blbostí mlátíš ze spaní. Počkej, tomu jednou řeknu, až uvidím. Co říkám tobě? To si posral. Takový cigáni a pochodu. Ale ne, já nejsem rasista, Ne, není rasista, jenom trošku dámy a pánové. Nepřiznávám barvu. To je takový hajzl. No tohle téma se fakt nehodí. Raz, 2, 3, stačí. Ježiš, co to? Já jsem spát? To je chujáno. To je fail, dámy a pánové. Chujinský fail. Takže vím, kde mám kopat. Tam je moje obrovská jeskyně. Ty krávu, a já se propad. Hustý, ne? No. A našel jsem zase svůj baráček. A musíme rychle, než... Si pamatuju, jak jsem tě zazdil. No, v Minecraftu, já ho tak nenávidím. V multiplayeru, to je takový hajzl. On takhle kope železo. A já říkám, hele, já jdu nahoru, já potřebuju styky. Šel jsem nahoru, vzal jsem si cobblestone a už jsem jel. S cobblestonem? No. No nekecej. Nakonec jsem ještě udělal takovou zátarostu. Měl jsem to udělat s diamantů. No, kdyby to měl, to je asi jediný problém. Kdybych měl tu manhitem, tak se tam o tam to nedostaneš. No právě. To by mohlo stačit na střechu. Tohle Je to trochu nahlas, abyste to slyšeli. Dobrý? Tak. trošku nahlas, dá to na maximum. Když moc ne... No to nejde slyšet, proč? Je to, že jsem to dal se potichu ve hře, ne?
to řeknu, ne ty. Taky můžu. Ty seš můňo. Ale to potom neuslyšej tebe, vole. Ale já teda nedám to tak na hlas. Já to ještě slumím teda. Trochu. Takhle. Kužička. Protože já mám rád, když tam jsou ty zombíci. Tak. Máme střížku, dámy a pánové, teď si uděláme dveře. Jenže musíme netřeba. Kačku, co se měl dneska k obědu? Já. Vždycky máme k večer. A s čím? S kaší. A ty? Hajzle, nusne. Křídlo, teda spíš. Stejnko. I když mě víc chutné ty řízky. Zelíží. No. Děláme si hezky dveře. Ale zabal mi takové jeden říze. A ti zabalím jedno stehno. Jo? Ne. Tak dva řízky, jedno stehno. To by šlo, ne, to je fajn. Fair play. Nevím. Ale dáme to 50-50, ne? Takže nějak má? Jedno křídlo No. a dva řízky. Jo, to je 50-50. Toto Čum, jak to je velký, vole. My už nemáme o čem kecat pomalu, my už kecáme jen o jídle. já nevím, co bych tomu ještě řekl, protože já fakt nemám o čem mluvit. O jídle. To je taky Jo, bude fail, bude mluvit v tomhle díle jen o jídle. No, určitě jsem si vzal nějaký to jídlo sebou. Jo, co jsi vzal s sebou? Šunky, teda, no, šunky, z krávy, ne? A že jsi sehnal potřebky krávy. Je tam jedna srána, prosím. Víš, Vašku, ale já nemluvím o Minecraftu. Jsi potkal po cestě s výchovou, že jo? No, teď si jak večeři, no. Nebo spíš ještě jenom dám na pekáč. Uhoda, já si dám. Dám si dvojkou bolec křídel No, a stehýnek. Kdyby věděl, že máte vychovat křídlo. taky jsem to. Víte, jak pít jste vychovou? 90 stupňů, asi 2 hodiny. No. A pak ji nechte dohřát, protože ona nebude ještě propečená. A ještě ji musíte dovařit, protože je hnusná. Kosti si dejte do polívky, fakt jsou z ní úplně vynikající polívka. Nebo si udělejte jste vychovej výval. Jste vychové, jestli se na tohle koukáš, tak ti dost pomlouváme. A nás to baví. Že já nevím, o čem mám mluvit prostě, no. No,